Pohádka. Lesní dobrodružství lištičky Leny, ježečka Bodlinky a veverky Čiky. V hlubokém zeleném lese, kde stromy šeptaly tajemství větru a potůček zpíval svou stříbrnou písničku, žila 3 nejlepší zvířecí kamarádi. Lištička Lena, ježeček Bodlinka a veverka Čika. Lena byla chytrá a zvědavá, měla oranžovou srst, která se leskla ve slunci jako podzimní listí. Bodlinka byl klidný, milý a rád sbíral borůvky. A Čika? Ta byla nejrychlejší veverka široko daleko. Uměla skákat ze stromu na strom jako vítr. Jednoho rána se všechna zvířátka probudila do zvláštního ticha. Ptáci nespívali, vítr nefoukal a slunce jakoby se schovalo za tlustý šedý mrak. To je divné, zamrkala Lena a protáhla si tlapky. Nikdy jsem nezažil takové ticho, zabručel Bodlinka a vylezl ze svého listového pelíšku. Možná se něco stalo, přemýšlela Čika a z větve se skočila na zem. A tak se zvířátka rozhodla zjistit, co se děje. Vzala si batůžky, samozřejmě každý měl svůj. Lena měla v batůžku kompas a mapu, Bodlinka svačinku a Čika svůj oblíbený provázek, kdyby bylo třeba něco svázat nebo vyšplhat. Šli a šli, až dorazili k velkému javanu, nejstaršímu stromu v lese. Javanu se říkalo moudrý dub, protože jeho větve byly tak staré, že si pamatovali i pradědečka medvěda. Moudrý dube, zavolala Lena, víš, proč je les tak tichý? Z větví se snesl šustivý hlas. Ach, moji milí, v lese zmizel smích. Bez něj ptáci nespívají, větřík nefouká a slunce se stydí vykouknout. Zmizel smích? Podivil se Bodlinka. Ale kde se ztratil? To nikdo neví, odpověděl dub. Naposledy jsem ho slyšel u jeskyně ozvěn. A tak začalo dobrodružství. Zvířátka putovala přes mokřady, kde se musela vyhýbat žabím královnám, které měly rády ticho. Přešla přes houštiny, kde rostly smícholety, kouzelné květiny, které cinkaly jako zvonečky, když se někdo usmál. Po cestě potkali různé postavy, zamračeného jeřába, který se naučil znovu tančit díky Čičině vtipu, nebo smutného jezevce, kterému Bodlinka daroval borůvkovou buchtu a tím ho rozveselil. Každý, koho potkali, se po chvilce začal usmívat nebo smát. A čím víc smíchu cestou přinesli, tím více se les začal probouzet. Slunce se zvolna ukazovalo, ptáčci začali pískat a stromy tiše šuměly. Nakonec dorazili k jeskyni ozvěn. U vchodu stál strach, šedý duch, který nasával smích, protože sám se nikdy smát neuměl. Dejte mi svůj smích a já vám ukážu, kde je schovaný, řekl hrozivě. Ale Lena byla moudrá. Smích se nedá vzít, dá se jen sdílet. A v tu chvíli Bodlinka začal vyprávět vtip o ježkovi a malině, Čika tančila jako šílená a Lena dělala obličeje. Strach se nejprve mračil, ale pak se z něj začal linout tichý chichot a pak další a pak se rozesmál nahlas. Celá jeskyně se rozzářila a smích se jako duha rozlil po celém lese. Od té doby smích nikdy nezmizel. A lištička Lena, ježeček Bodlinka a veverka Čika se staly hrdiny, o kterých si lesní zvířátka dodnes šeptají v korunách stromů. Konec pohádky.